Tam je moc. Pojď, hraj! A Slovácko, pojďme! Pojďme Slovácko! Pojďme! Ještě hraj, Ještě! Teď, Kristýno! Jo! To bylo pěkné, holky. Je tam! Konečně! Je tam! Pátej! Paráda, holky, paráda! Brňačky jsou hotové, paráda! Brno, stají to tam do Aspoň jeden jsem natočila. Výborně, holky! Paráda! Akorát, že jsem tam s tím foťákem tam... Doník, nebojte Doník! Vytlažu! Dneska jsou slabé! Beato, zvedni hlavu! Dobře! Co tam bylo? Přišla? Měla nohu v lustě. No, Kristýna. Tak to nevhazuje. Musí rovno, že? Tam na zemi. Což Beata jí tady nepomůže, ty. Pleteme na něčem taky. Dneska jim to nandali. To je dobré. 5-2. Kristi, chytáme míč. Pojďme. Ještě hraj! Jež, holky, Beato, jdi víc napravo, tam máš prostor. Beato, napravo! tak, Pojď, dobré. Nechoďte spolu! Neboj se jí. Kurva, já si tu čtvrku nehlídá. Tak Kristýna. Dívej se, kde je. Vole, kde ona je? Ale však je v útoku, nemusí to hlídat. Ať se jí radši uvolní a... Tož protože si má držet. Pojď! Leona, pojď! Máš! Pojď! Ještě máš, bojuj! Je tam! Jo! Dostali ho tam! Tož to fajn, že? Šik neudělal. To máte zahradiště. Ale tady je nohy. Dobře. Ještě jednoho! Dáme ještě jednoho! Dobré, holky, dobré, šlapem! Výborně! Slovácko jeden! Nebojte se jich! Pozor. Kamča, výborně Kami. Je lepší! To je golmanka. Ano, ze Slovácka je lepší! Golmanka! Ten druhý zápas. A pojďme holky, pojďme! Pojď, Kristýno, Pojďme na ně! Pojď, Beato, podí! Pojďme na ně! Kristi, to jsi měla nahrát písničku. Dobré! Šikovná. Já vím, ale... Dobré, dala si dvě bránky, dobré je to. Dobré, Kristi. Dobré, rozběhni to, nenech to sunout. Kristýno, máš balón! Ale mohla ho, kdyby si držela stehno, tak. Pojďme! Slovácko, pojďme! Dobře. Pojďme! Kristýno! Pojď. Dobré, holky, dobré. Kristi, sáhni to trošku to sáhni. Vydej si tu čtverku, Kristýno. Máš? Výborně! Dobře přihrála. Aj ty. Dobře. Ještě hrát! Kristi, běž! Kristýnko, komu? Ale hraj! Běž po ní! Ruku? Je tam. Nevadí! Nevadí! Máte nahráte! Kolik je to do konce? Už ale fakt musí být konec. Není, ještě nebude. Už se dívá.
Kolik je to vlastně? Tak 6-3. No tož. Výborně, holky, výborně! Hezký! Hezký! Sú porazitelné! Dobré holky, perfektní úplně. Neborky. Slovácko sú borky! No, to neomlouval, že oni byli dobří, to byli marníci.